Ahoj, tady je Ruda a vás všechny srdečně zdravím u knižní lákačky na měsíc červenec. V tomto videu vám, jak už bývá zvykem, představím některé knihy, které vyjdou v červenci. Celkem jich tady mám 39, přičemž některé jsou tu velice zajímavé, ale myslím si, že každá z těchto knížek si najde mezi vámi někoho, komu se zalíbí nebo koho alespoň zaujme. Máme tady různé žánry, různé autory, samozřejmě různá nakladatelství. Takže je to taková všeho chuť, takže se pohodlně usaďte a můžeme se na to podívat. Jako první tady mám knihu, která se jmenuje Odkaz run. Vychází 10. července u nakladatelství Knižní klub. Tato kniha je volným pokračováním bestselleru Bratrstvo run, odehrává se v 19. století a jak už sami vidíte, tak má velice pěknou obálku, která mě osobně se hodně líbí. Jo. Cena za dokonalost, IKAR, tato knižka vyšla již začátkem měsíce. Tuhle knižku jste možná taky zaznamenali, protože se mi zdá, že je docela vidět. Je to kniha, která říká příběh dcery, která má následnického otce, který týrá a vůbec s ním nemá jednoduchý život. Hledání vytouženého dne IKAR, také kniha, která již vyšla. Toto je první díl nové série. Žánrem bych to zařadila asi mezi romantické, možná i erotické, asi určitě. Protože autorka tady této knihy má na svědomí sérii Manželskou smlouvu, která má celkem 4 díly a teď tedy vychází nová série. Vůně francouzské kuchyni IKAR 27. července. Tato knížka je kuchařka, jenomže já jsem si ji na Baxu prohlížela. Listovala jsem si ji elektronicky a mě se strašně zalíbila. Vypadá velice hezky, jsou tam krásné fotografie. V této knížce jste měli najít 100 receptů francouzské kuchyně. A jak už jsem říkala, knížka vypadá opravdu hezky, takže pokud máte rádi kuchařky, Francii a francouzské jídlo, tak by vás tady tato mohla hodně zaujmout. Sheriff Thunderpointu IKAR 16. července. Toto je knížka, která patří do série Thunderpoint. Je to druhý díl a má takovou krásnou morskou pěknou obálku. Zúčtování knižní klub 8. července. Tady tato knížka je druhý díl ze série Elixír. Kamarádky z mokré čtvrti IKAR 20. července. Toto je román pro ženy, já jsem se četla anotaci, působí to tak všelijak, kdo ví, co to nakonec bude. Je to takové trošku zvláštní, nicméně ta obálka je moc pěkná, taková taky zvláštní, taková jinačí, ale líbí se mi. Dále Nízký tlak od Sandry Brown, což je knížka, která už vyšla a dokonce už ji máme doma. Vypadá tady takhle. Já bych jenom řekla, že Sandru Brown máme doma moc rádi, máme tady od ní mnoho knížek. Ona taky žánrově se nespecifikuje na thrillery, píše i romantické knížky, ale tady tahle knížka, když vám ji ukážu, ona vypadá úplně úžasně. Ta obálka se mi strašně líbí, podle mě je fakt povedená, taková temná, taková zvláštní. Takže tohle knížku už máme doma, takže mám z toho radost. Labirint 3, vražedná léčba, Joli, také kniha, která již vyšla. Je to třetí díl Labirintu, má takovou pěknou obálku, která mě osobně se líbí. K této sérii bych jenom řekla asi tolik, že já mám první díl doma, dokonce jsem ho četla. Líbil se mi, ale nebylo to nějak, že bych si musela přečíst další díly, takže jsem se do těch dalších dílů ani nepouštěla, protože jak už asi víte, trošku od toho Young Adult jakoby odcházím. Nicméně to zajímavá série, ale slyšela jsem, že ten druhý díl je takový slabší, takže možná jsem i ráda, že jsem se už potom nepouštěla do dalších dílů. Pokud ale máte tuto sérii rádi, tak si myslím, že jste určitě šťastní, že si můžete přečíst třetí díl, možná ho i někdo z vás už četl. Chybíš mi, Knižní klub již vyšlo. No a to je další knížka, kterou vám takhle můžu ukázat na život. Tady ji mám, je to takový ten typický Knižní klub, jak teď vychází, je to stejné jako kniha 6 let, kterou jsem od autora četla, která se mi strašně líbila. Je to taková ta velká knížka, velký formát s těmi bělostnými těžkými stránkami. Ta knížka je hodně těžká. To je jedno, je to thriller, mně se strašně líbila knížka 6 let od Harlana Cobena, takže se na to moc těším, protože je to můj oblíbený autor. Píše hezky, píše opravdu hezky. Takhle vám knížku ukážu, protože mi se ta obálka hodně líbí. Je taková prostě pěkná, líbí se mi i ty barvy.
Líbí se mi, jak je to celé. Takže další knížka, kterou už máme doma z této knižní lákačky, samozřejmě uvidíte i ve chvástačce. Zlatá země Ikar 27. července. Tady nahoře vidíte obálku. Nicméně já vám knížku můžu ukázat i takhle naživo. Mám ji tady. My jsme ji taky kupovali teďka v červenci, takže ji uvidíte ve chvástačce. Nicméně jsme se rozhodovali, jestli si počkáme na tady tuto obálku, což je druhé vydání, anebo jestli si koupíme ještě to první. A protože mamka má takovou slabost pro první vydání, ona je má raději, tak jsme se rozhodli, že si koupíme tady tuhle původní, i když teď vyjde nově. Já musím říct, že mi se obě dvě ty obálky líbí. Je na nich stejná dívka, akorát jsou takové trošku jinak rozvržené, řekla bych. Takže když vám takhle ukážu tuhle knížku, takže takhle, Barbara Woodová, jak jsem říkala, je to objev tohoto roku. Tady tahle knížka mě zrovna strašně láká, protože hlavní hrdinka je lékařka, takže je to zase medicína, je tu lékařská tématika. Ona odchází do Austrálie, mám takový pocit a je to prostě taky to bude nějak, že potká dva muže a taky to bude takový ne souboj, ale budou tu vztahy, bude tu ta medicína. Já mám tyhle knížky ráda. Takže další kniha od Barbary Woodové, která nám přišupla doma a kterou bych si měla a chci hlavně přečíst. A těch knížek je strašně moc, určitě to znáte. Dneska ta lákačka taková zvláštní, protože vám většinou vždycky řeknu jako knížku, ukážu vám tady obrázek a tím to končí. Ale dneska tady mám strašně moc knížek, takže Hrad mám, hledám prince Ikar 27. července. Jedná se o druhé vydání od autorky Suzana Kubelka. Napřed o téhle knížce. Celkově Suzana Kubelka píše romány pro ženy. Docela erotické, ale hodně vtipné. Tady tohle bude takový veselý román pro ženy, prostě jsou tam nějací šlechtici, bude to tam všechno nějaké zamotané. Tuhle autorku, u ní se zase trošičku pozastavím, protože shodou okolností nám od ní včera přišlo 5 knížek a za všechno může tahle knižní lákačka, protože já vždycky, když si připravuju knižní lákačku, já si ji samozřejmě připravuji dopředu, protože takhle z fleku z paměti bych nedala, co všechno vychází a kdy. A mamka se mě vždycky ptá, jaké knihy jsou tam zajímavé, tak vždycky z toho výběru vyberu nějaké, které by se nám mohly líbit a ukážu je. No a právě ona se pozastavila u tady téhle knížky Hrad mám, hledám prince a tak nějak si pořád říkala Suzana Kubelka, mě to něco říká a pak si vzpomněla, že kdysi četla knížku Konečně přes 40, plus potom ještě Ofélie se učí plavat, která v momentální době není k sehnání, ale vyjde v listopadu tuším. No a tak si vzpomněla, že to je vlastně její strašně oblíbená autorka, na kterou úplně zapomněla, takže jsme doobjednali knihy, co ještě objednat šly. Takže jenom rychle, začínám teda Konečně přes 40, plus Začínám znovu, což ani nejsou normální romány, jsou to spíš takové příručky, takové rady do života pro ženy, které mají už, jsou v těch nejlepších letech, bychom mohli říct. Potom je Audie, Vídní, Bonjour, Paříži. Potom Madame dnes přijde později a potom ještě Roztržená šňurovačka a všechno je to takové veselé čtení, kde je sice prý nějaká ta erotika, ale mamce se to líbilo, tak já myslím, že se mi to taky bude líbit, až na to budu mít chuť. A samozřejmě to Hrad mám, hledám prince si taky koupíme. Myslím si, že to bude tady v tomhle formátu, což jsou moc krásné knihy, takže opět odbočka, ale taková příjemná odbočka, protože červencová chvástačka bude hodně bohatá a bude plná skvělých knih a už teď se těším, až vám je všechny ukážu. Z pohledu jezevčíka Ikar 20. července, tahle kniha má nádhernou obálku, jak sami vidíte a jak už asi víte, nebo možná tušíte, tak si ji samozřejmě koupíme, protože tahle knížka zní úplně skvěle. Hlavní hrdina je pes jménem Herkules, je to jezevčík. A on má problém, protože jeho panička si našla přítele, který nesnáší psy. A on se ho snaží zbavit a najít té své paničce nějakého jako lepšího přítele. A vymyslí plán, který teda začne realizovat, pomáhá mu s tím kocour Felix. A autorka je Němka a na knížku se strašně těším, protože fakt se jim těším, protože si myslím, že bude taková veselá, hezká, vtipná, budou tam zvířata, takže
Úplně nádhera. Invaze z galaxie je knižní klub 30. července. Autorem je Robin Cook, od kterého také vyšlo už hodně knížek. Toto teda bude paperback a je to už třetí vydání. Tématem je tady nemoc, epidemie, která se začne šířit a nejspíše to bude i tématika mimozemšťanů, kteří za tou epidemii nějak budou stát. Takže by to mohlo být takové docela napínavé čtení. Je to už třetí vydání, což asi svědčí o tom, že tahle kniha je čtená, takže možná už ji někdo i z vás četl. Na západ o svobody Jota 15. července. Toto je špionážní thriller, který má kořeny ve studené válce a myslím, že to bude i hodně politiky, takže zrovna tohle je takový ten typ knížek, který pro mě není, ale třeba zrovna vám se bude líbit a přečtete si ho. Tatečná srdce Jota 8. července. Tuhle knížku možná už znáte, nebo aspoň asi určitě budete znát tu autorku, protože autorka napsala bestseller Vykladačka smrti, ale napsala také například Město stínu. Já vím, že jí má hodně ráda Ohana, takže jestli se nahoru koukáš, tak ahoj. Takže vím, že jí má ráda. No a tady tahle knížka je historický román, který se odehrává ve 12. století v Anglii a jsou tu osudy, nebo měly by to být osudy dvou mladých žen. A tahle knížka má takovou pěknou obálku, mně se hodně líbí. Co po ní zůstalo Jota 15. července? Tady tahle knížka mě docela zaujala, protože není to rozhodně jako styl, co bych četla, ale jako zaujalo mě to, což jako je plus, že jo. No, prostě žena Alice v 25 letech zemře. No, a její bývalý profesor chce vědět, co se vlastně stalo, jestli to byla sebevražda, nebo vražda, nebo co to bylo, proč to bylo. A právě on se snaží poskládat ten její život zpětně z toho, co po ní zbylo. Takže proto se ta knížka vlastně jmenuje Co po ní zůstalo. No, tahle knížka, co se mi na ní strašně líbí, je motto, protože motto téhle knihy je pravda bolí chvíli, ale lež bolí na pořád. No a když se nad tím zamyslíte, tak je to vlastně svatá pravda. Takže tahle knížka je rozhodně jako zajímavá. Já se do ní asi pouštět nebudu, ale zaujala mě. Čtvrtá oběť host 22. července. Tahle knížka asi teď vám úplně prozářila monitor, protože je taková zářivá, žluto-oranžová ta obálka. Nicméně tuhle knížku si myslím, že byste taky už mohli pomaličku zařadit, protože je to autor Peter May a je to druhý díl čínských thrillerů. A zrovna vím, že tu jedničku četla Susan, takže ahoj, jestli se koukáš, tak jsem zrovna na tebe u té lákačky myslela, že si tu knížku asi pořídíš. Anděl z pásy, Baronet, 27. července, autorkou je Barbara Cartland a tahle knížka má jenom 136 stran. Což mi přijde docela jako málo, to bude, nevím, jako jestli, tak asi nějaká novela, ale je to tenučké, je to hodně tenučké, jinak je to už asi jak z obálky víte, nebo možná i podle autorky je to romantika, možná bych mohla říct i červená knihovna z období napoleonských válek. 4 vteřiny rozhodnou Baronet 27. července. Toto je třetí díl knihy 10 malých nadechnutí. Je to hezká obálka, kde je moře, takže taková letní. A myslím si, že je to romantika. Myslím si, že celá tahle série je hodně romantická. Můza Baronet 29. července. Od autorky už v České republice vyšly nějaké knihy. Zrovna toto je první díl z nové série, která tady bude od autorky vycházet. Odehrává se v 19. století. Rozhodně to bude romantika, ale podle anotace se to bude promítat různě i umění, malířství, takže by to mohlo být takové hezké pro takové ty romantické duše, které mají rády tady tyhle zaláskované knížky. Ve víru roku Baronet 29. července. Toto je pátý díl knihy V ringu, takže pokud tuhle sérii čtete, tak jupí, hurá, vyjde nová kniha. Zamilovaný vévoda Baronet 27. července. Od této autorky už v České republice také nějaké knížky vyšly. Tohle určitě bude romantika, ale opět se to bude vyskytovat umění, protože hlavní hrdinka je zpěvačka. A musím říct, že na to, že to je jako červená knihovna,
Což teda jako na druhou stranu mi taky jsem si uvědomila, že nějaké červené knihovny doma máme. A to sice Beatrice Small, takže já vlastně taky čtu červenou knihovnu. A na to, že to je červená knihovna, se mi ta obálka líbí. Jako je pěkná. Běsný Azúr, Moba 31. července. Tahle knížka je zajímavá tou obálkou, když se podíváte, tak já když jsem ji viděla poprvé, tak jsem se zaradovala, že to bude nějaká vyvražďovačka o nějaké skupině lidí, kteří prostě někde budou a budou se tam vraždit, nebo tam budou vražděni, ale nakonec jako to není vyvražďovačka, je to spíš jako podle anotace taková krimi, bych možná řekla, možná i ten thriller, ale ta krimi spíš asi, no. Je to v podstatě o tom, že řidič kamionu zavraždil hodně lidí, minulost se nějak vrací, vyšetřovatelé to nějak znovu otevírají a jako nemuselo by to být špatné, mohlo by to být spíš naopak zajímavé, ale já se prostě těšila, že to bude nějaká vyvražďovačka, no. Ale ta obálka je fakt taková jako zajímavá, takže pokud máte rádi detektivky, po případě thrillery, tak tohle je jedna z nabídek, která by se vám možná mohla zalíbit. Čekání na Nekonečno, Moba 30. července. Tuhle knížku má na svědomí český autor František Nýdl a toto tentokrát bude spíš takový román ze života, kde bude hrát hodně důležitou roli láska. Duel, Moba 30. července. Tahle knížka je severská krimi. Od autorky vyšlo mnoho knih, jednu dokonce máme doma, jmenuje se Chlad, máme ji tady. Já jsem tuhle autorku ještě nečetla, ale možná zrovna ten Chlad byl takový trošku přehmat, protože já tady mám nějaké severské kriminálky, mám tady Teorii na smršť, skrýš, Mlýny osudu a tak dál, ale ten Chlad, já nemám ráda takové úplně ty klasické jako detektivky, takže uvidíme. Nicméně u jejich knížek se mi strašně líbí, že na sobě mají takovou, oni jsou sladěné, mají na sobě takovou mrazivě modro-bílou barvu a to je moc pěkné. Nevěsta se zámoří, Moba 30. července. Tuhle knihu má na svědomí česká autorka Hana Körnerová. A vyšlo jí mnoho knih, toto je období první světové války, má to zajímavý námět, odehrává se to jak v Česku, tak třeba i v Karibiku, protože je to příběh jedné ženy, která díky válce přišla nejen o svého manžela, ale i o svého syna. A v podstatě je to její životní příběh, ano, její příběh. A u téhle knížky mě hodně zaujala obálka, protože je taková docela nevšední, taková zelená. A zajímalo by mě docela, jak ta knížka bude vypadat naživo, protože takhle na počítači to vypadalo docela zajímavě. A kniha, která je snad úplně pro mě osobně největší bombou měsíce, je 100% Rubinová záře, která vyjde u nakladatelství Moba 30. července. No a autorkou je moje milovaná Virginie Andrewsová, od které vám pořád jako ukazuju květy z půdy, které totálně miluju, totálně mě pohltily a které prostě se staly součástí mého života. Tady tahle kniha je teda první díl z nové série, která bude vyprávět životní osudy dívky jménem Ruby, která v podstatě objeví svoji rodinu a dostává se úplně do jiného prostředí, než byla zvyklá, dostává se do smetánky. A mamka tuhle sérii už četla a i když si ji vůbec nepamatuje, tak říká, jak z ní byla nadšená. Takže je to prostě Virginie Andrewsová, já od ní budu hltat úplně všechno. A myslím, že aspoň trošku tušíte, jak strašně se na tuhle knížku těším, protože je to opravdu teda těšink úplně maximální. Všechno, co potřebuješ ke štěstí, Moto 20. července. Tahle knížka je taková tenučka, má jenom 176 stran a najdete tu 8 povídek, které bych řekla jsou adresované především ženám. Takže pokud máte rádi povídky, tak tohle by mohlo být super. Myšky v kuchyni, Moto 20. července. Je to moc krásná obálka, mně se líbí, působí na mě tak útulně, tak domácky, prostě moc pěkná. A tady tahle knížka je autobiografický román o rodině. Ta rodina žije na francouzském venkově a myslím si, že tahle knížka bude vyprávět o jejich životě a bude plná jídla, ale bude asi i taková
smutná, možná i dojemná. Takže taky kdo ví, co z toho nakonec bude, nicméně knížka vypadá moc pěkně. Špionka princezny Alžběty, motto 20. července. Tady tohle je druhý díl knihy Churchillova sekretářka a je to detektivka. Tíny vraždy, motto 20. července. Je to taková zajímavá, zvláštní, ale zároveň krásná obálka. Taková fakt pěkná. A tady tahle knížka, je to 13. díl z kriminální série. Jak jsem sebrala odvahu, motto 27. července. Tady tahle knížka bude spíš asi taková inspirativní od autorky, která se jmenuje Barbora Šťastná. Vyšla už jedna kniha a ta kniha se jmenuje Šťastná kniha. Květiny pro Lauru Noxy 15. července. Autorkou je Táňa Kelleová-Vasilková a tohle už je druhé vydání. Tahle knížka má taky docela takový hodně smutný námět, a to sice to, jak se dva manželé vyrovnávají se smrtí svého 7letého syna. Což jako si myslím, že můžu říct, i když nejsem máma, že asi jako přežít své vlastní dítě, to je snad ta nejhorší věc, co se jako matce může stát. Takže pokud máte rádi tady tyhle knihy, tak nebo tuto autorku, tak si myslím, že byste měli vědět, že tahle knížka vyjde. Modré hlubiny 14. července na kratelství Egmont. Toto je první díl ze série Waterfire ságy. Je to paperback a má takovou zajímavou, hezkou mořskou obálku. A hlavní hrdinové to tady budou mořští lidé, bude to zas prostě takový zvláštní svět, asi i mořské pany. Takže pokud, tak si tak uvažuji nad tím, že mořské pany, mořští lidé, že to jako je docela fajn na léto, když je horko a asi každý by chtěl být u moře, ale ne každý tam může být. Perchta z Rožmberka a ne prokletí bílé paní. Alpres 15. července. Autorkou této knížky je Češka Jaroslava Černá a tady už podle názvu tahle knížka je životní příběh Perchty. Takže pokud máte rádi historii, tak tahle knížka by mohla být ideální pro vás. Nepoučitelná, 17. července, Beta Dobrovský. Tahle knížka je o hlavní hrdince, která je 18 let a zamiluje se do svého profesora ze střední školy. Je to trošku ten námět, tak třeba Losing It, což vyšlo u nakladatelství Jota. Jako námět je to rozhodně zajímavý, takže pokud máte rádi romantické příběhy, tak tohle by mohlo být super. První láska 20. července na kratelství Kubu. Tohle je o hlavní hrdince holce, která se jmenuje Axi a ta se jednoho dne vydá na road trip po Americe a bere svou kamaráda Robinsona. Určitě to bude romantický příběh, trošku mi to připomíná tu knížku Amy a Roger na cestě, takže pokud máte, nebo pokud třeba sníte o tom, že se jako podíváte do Ameriky, tak s touhle knihou byste se tam mohli vydat. Já tady jsme u toho, tak já bych Ameriku taky určitě chtěla poznat, ale mě určitě by víc zajímaly spíš jako ta příroda a různé ty národní parky. Tam to musí být úplně uchvatné, třeba Grand Canyon a tak, než třeba ta města, tam mě jako moc nelákají, ale ta příroda, no, proč já dělám ty lákačky, no teď jsem se tak zasněla, ale jako ta příroda tam musí být strašně krásná. No a poslední kniha, kterou vám tady dneska představím, je kniha, která se jmenuje Všem klukům, které jsem milovala. Vyjde 27. července u nakladatelství Kubu. A já nevím jak vy, ale já tuhle knihu jsem už zpozorovala před dávnou dobou, ještě v originále. A myslím si, že je moc dobře, že ji Kubu vydává, protože je to knížka se zajímavým námětem, která by se mohla líbit prostě mnoha holkám. Asi kdybych byla mladší, tak bych si ji taky přečetla. A tahle knížka, určitě to bude romantický příběh, je tedy o hlavní hrdince, která píše dopisy prostě klukům, které milovala. A vždycky teda je samozřejmě jako neodešle, ale schová si je pod postel. A jednou zjistí, že ta krabice plná dopisu někam zmizela a že ji někdo rozeslal těm klukům. Takže podle mě by z toho byl třeba i super film. Takže jako zní to moc hezky, takže pokud máte, furt říkám takže. Takže pokud máte rádi, nebo spíš možná rády holky, tady tyhle příběhy, tak by to mohlo být dobré. Jo, a to tady byla celá knižní lákačka. Říkám, dneska byla taková trošku zvláštní, protože byly tu skvělé knížky a zároveň jsem vám nějaké knížky ukázala. Nějaké už mám doma, což se tak jako moc nestává, že bych vám je v lákačce jako mohla
naživo ukázat. Já doufám, že se vám video líbilo, že pro vás bylo přínosné, že jste se třeba dozvěděli o nějaké knížce, o které jste třeba věděli, ale třeba i nevěděli, že vyjde, a díky tomuhle videu jste se prostě rozhodli, že si ji koupíte. No zkrátka chci říct, že bych byla strašně ráda, kdyby ty moje lákačky někomu pomohly, takže pokud někomu pomohla tato lákačka, tak splnila účel a jsem moc šťastná. To by tedy pro dnešek bylo všechno, mějte se moc hezky. Děkuji vám, že jste se na toto video podívali a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!